Ahoj a po 400 letech vás vítám u hry s názvem A Bomb Called Darky. Jedná se o psychologicko-hororovou adventuru, kterou vytvořila Brown Sugar. V této hře se zhostíme role Neela, vědce, který vynalezne převratný vynález, který však může být i jeho zhoubou. Dáme se do hry. Předtím, než se zjistil tento absurdní nápad, lidé chtěli hořečnatě postavit cestu do nebe. Zanedlouho na ulici, jejíž jméno se zapomnělo, se konečně dostavila Monika. Jak daleko se dívala dolů a tak vysoko na budově místa, jejíž vrchol nešel vidět, i přes její strach čekala na silný vítr, páchala sebevraždu. Jenom jediná osoba znala Moniku. Předtím, než dopadla na zem, Neel ji měl zastavit bez ohledu na to, co to stálo. Trefil jsem se na poprvé. Kapitola první. Jsi ztracen, mé dítě? A jmenuješ se? Ukážu ti cestu, pane Neele Darkepte. Asi půjdeme za ním, což? Jinak tady fakt nic nevidíme. A něco nám tady vrže. A hodně nám to tady vrže. Copak nám to tady přistálo, nějaký list? Tak si ho ani nepřečtem. Už víme, co nám to tady vrže. Přece jenom nás ten králíček vede dál. Na prodej. Ono jich je tady víc. Pravděpodobně asi vadné kusy. Můžeš s ním mluvit? Přesně tak. Aby bomba lidského typu obrátila svou nenávist zpět ke svému tvůrci, neexistuje jiný způsob, jak se postarat o vadný produkt. Když nemůže být zastavena, zabiju ji. Když neexistuje jiný způsob, vražda je ta správná možnost. Každopádně cením hudbu. Jdeme odemykat. Zadejte. Okay.
BD256 EF9. Tohle nestihám přečíst. Chci to odemknout. To mě nezajímá. Vážení, rád bych vám představil můj supernový design. Možná budete trvat na opaku, ale tohle není lidská bytost. Člověk s bombou není to samé jako člověk, který bombou je. Má to mozek, může vás oklamat a každý ji může použít, protože je jednorázová. S vaší pomocí by se mohli vyrábět sériově. Počkej, co to děláš? Hej! To asi nebyl úplně dobrý nápad. Kapitola 2. Chcete-li použít člověka jako bombu, je to přesně důvod, proč musíte být velmi opatrní. Neil vyrobil bombu a živil se jejím prodejem. Bomba, kterou nelze odlišit od člověka, je velmi cenná věc. Ale navzdory tomu všemu toho dne jen sledoval, jak udělala další krok a utekla z laboratoře. Pro takové případy podpřipravil program, který mohl zastavit násilím, ale tento program není podobný ničemu, co Neil kdy sestrojil. Myslíš si, že se zpamatuje? Tyhle ty maty mi nikdy nešly. Nemám na to šanci. A tak dobrý. Nelly je král, Camille je tank, Denise je princezna. Denise. Tvůj oponent má nyní více karet. A peníze asi bych řekl Venus. Princezna byla Nelly. Camille. Najdi pravé v dveře. Nevím, jestli to je po každé RNG. Mám toho dost. Neil odhodil ovládací zařízení. Kolik lidí mělo zemřít v příštích několika sekundách? Pohlcení výbuchem. Neil pocítil mírnou závrať a nebyl schopen rozeznat, co je co. Kapitola 3. My teda to projíždíme teda celkem rychle. To není možné. Profesor Neil zachoval chladnou hlavu. Je to zázrak. Jste chloubou našeho města. Jsem vaše faninka, Neile. Fandíme vám. V žádném případě bychom nemohli vytvořit to, co vy. Nic jiného bychom od vás ani nečekali. Dokázal vytvořit lidskou bombu, to proto je tak úžasný. Měla by teďka někde dopadnout na ulici. Je mi ctí být součástí tak mimořádného projektu. No jestli to brát jako počest, teda tak... Nevím. Dokonalost. To je jediné slovo, co mě napadá.
To je tak úžasné, třesou se mi kolena. Vážně si myslíš, že střelením do nohou si to vyřešil, si cvok? Dává to smysl, její nohy jsou její slabina, což znamená, že jsme v bezpečí. A tady se schováváš. Už jen pár minut, než exploduji. Byl jsem si jistý, že ji dokážu zastavit, když ji střelím do noh. Za pár minut exploduji. Už to chápu. Byl to jenom zlý sen. Co pak najednou jdeš za náma? Nestačí, že kvůli tobě celý tenhle ten svět bude zničený. Vypadá to, že ani Neil tě nechce. Vypadá to, že to bylo špatně, on šel asi do jiných dveří. Byly ještě jiné? Jo, ok. On šel někde tady, ne? Ale to bude trošku komplikované. Tady je aspoň trošku určitá podobnost s Wake Story. Vágním příběhem. Akorát ta hra sama je brutální RNG. A tam jsem neměl jít. Takže zablokovat teda letající šipku. A už netřeba. Moment, je to ten správný východ? Tak jsem měl ještě chvíli počkat. Trošičku jsem nedočkavý. Brown Sugar nás soukem trolí. Tak počkáme. Tady jsi.
Nebyl jsem schopný zahrát svou roli tak dobře jako ty. Ne. Snažil jsem se je přimět, aby utekli z města. Ale bylo to k ničemu. Byla velice krátká hra. Ale pokud se nemýlím, tak je tam ještě něco. Poslední kapitola. Padá sem bomba. Sundejte si klobouky a podívejte se na oblohu. Padá sem bomba. Zachraň se, kdo můžeš. Nevím, jestli tě poslechnu. Sundejte si klobouky a podívejte se smrti do očí. Taková silná exploze smete město z povrchu zemského. Všichni zemřete. Na co čekáte? Neklepete se strachy? Neslyšíte, co vám říkám? Neil křičel na celé město, ale nic z toho, co řekl, nikoho nevyděsilo. Všichni zemřou? Jedna osoba odpověděla z davu. Co je ta lidská bomba? Tvoje žena jenom předstírá, že je lidskou bombou, že ano? Jestli je bombou, tak ukaž, jak exploduje. Pokud to nedokážeš, nikdy to nenabere konce. Kdybychom jen najali vhodného vědce na válku, když jsme se stali takovým městem, a nechat nás pracovat na té nesmyslné, neúplné cestě navždy. Možná kdyby to byla úniková cesta, kterou jsme potřebovali, a ne síla. Podívej se na sebe. Bez toho tvého klobouku si k ničemu. Došlo nám, že nás budeš jen nadále využívat. Klobouk má vždycky pravdu. Když jsi ten klobouk sundal, sešel jsi z cesty. Měl by si zhebnout za to, že tě vůbec pohotil takový nápad. Mýlíš se. Nemohl jsi zmyslet, že lžu. Neil zoufale plakal, ale lidé, kteří na něj házeli věci jako odpadky, odešli, zatímco si něco mumlali pro sebe. Když všichni ostatní byli pryč, Neil padl na kolena a držel si hlavu v dlaních. Já jsem. Před jeho očima viděl onu bombu, která tam neměla být. Slyšel její hlas. Pokud nebude zastavena, smrt je nevyhnutelná. Už to chápu. Už vím všechno. Ani s ovládacím zařízením bych tě nemohl zastavit. Protože Monika Darkyptová je lidská bytost. Moje žena. A já jsem jen podřadný vědec a lhář. Asi to byla jen moje pýcha. Abych se postavil lidem ve městě, udělal jsem ze své milé bombu a prohlásil, že je alchymista. Zahrála svou roli bomby bez jakékoliv námitky. Vím to. Když ona sama odešla z vědeckého ústavu, přimhouřil jsem oči. Ale když jsem našel tvůj dopis na rozloučenou, zničil jsem ho. Ale věděl jsem. Tak tohle to bylo. Onen papír. Jsem lidskou bombou a teď nenávidím lidi, kteří se ti posmívají. Budeš ode mě tak daleko, ale jen se prosím dívej. Ani ty, ani občané města mě nemůžete zastavit. Neil vykřikl. Představil si bolest, kterou musela cítit, když ji střelil do nohou. A pak ho ten strach a smutek z toho, že odteď to bude vědět, do čeho šel, zarmoutil. Pravdou je, určitě si chtěla, abych tě před tím pádem zastavil. Proto jsi vybrala tak vysoké místo. Moniko, prosím, nenechávej mě tady. Já již brzy exploduju.
Tak, myslím si, že tady je ještě jeden ending, který je, dal by se říct, že ten pravý, ten true ending. Akorát si nepamatuju přímo, jak ho docílit.